Dobrý den, dámy a pánové, a vítám vás u dnešního videa. A dneska si tady zahráme Doors, nový upgrade. OK. Tak jdeme na to. Tady někdo se mnou půjde? Ne, tak ne. Ne, taky ne. Radši půjdu do jedné. Pardon, že to trošku nevidíme. Tak, asi půjdu sám radši. Se mi to tak neseká. A můžeme se vrhnout na to! Někdo asi zná tu hru Doors, já hraju Roblox teda poprvé. Jestli budete chtít další videa z Robloxu nebo Doors, tak dejte like a pokud jste tu nový, tak i odběr. A jdeme na to. Tak jo, doufám, že to bude dobré. OK. Cože? OK. Vypadá to tu hezky, normální hotel. Není tady něco? A jestli budete chtít, tak mi můžete psát do komentáře nějaké rady. Tak můžeme do dalších dveří. Tady něco je. OK. Tady to vidím z první osoby. Vidím svoje nohy. Go. Nic. Počkat. To jsou skříně. Se do nich můžeme schovávat. Go. To se nám bude hodit. Těch skříní budu hodně často. OK. Hraju to poprvé. Nic se mi nestane. Bude to v pohodě. Počkat, jako bych měl pocit, že tady něco bude. Protože to tu nevypadá. Venku. OK, tak tady asi už nic. Jestli jste to taky někdo viděl. Očičko tady bylo. Tak už se bojím. Nic. Tam jsou dveře nahoru, ale já chci něco tady. No, penízky jde. Dobře. OK. A jestli budete chtít, tak to můžu natočit i s kámošem Jirkou. Ten říkal, že tuhle tu hru hrál. OK. Tak jsem zvědavý, co je tady novýho. Takže vypadá to, že jsem... Počkej. 10, OK. Jo, tak to jsem ani nepotřeboval. Zapalovač. No tak to se nám bude hodit. Doufám, že tady nebudou nějaký tmavé místnosti. Tak. Tady nic tam je. Já to radši tady prohledám. Tak. Tady nic už. Nebudem se zdržovat, zkusím to nějak prodělat, ale vím, že tady je za nějakých 600 korun nějaký krucifix. Tak to tady zkusím ho získat. Ale 600 bude hodně těžkých, takže to bude nejméně na no pár minut. Tak jo. Nic. Co já se bojím? Jsou to 12 dveře. Koliká ty chéraš? Cože? Už se mi to nelíbí. Hele, tam něco bylo. Já se bojím, že tady budeme ve tmě, tak do toho bude narážet.
OK. Jsem pirát. Hahaha. Ne. To ne. Co to je? Co to bylo? Já jsem se lekl toho achievementu. Ale. Brňal mi mobil. Počkat. Taky jsem slyšel, že je tu nějaký otrava. Pst. No, Screech. Doufám, že taky se stává, že je tu něco neviditelného. No, ten krucifix. Doufám, že se dneska dostaneme do 50. Takže to budu sprintovat. No, tak, ale šuplíky mě přece nikdy neomrzí. OK. Taky máte, když slyšíte třeba na videu nějaký svůj hlas, tak vám to přijde trošku divný? Mně taky. Mně třeba jo. Tak jo. 20. dveře. To je dobrý, to je dobrý. Jo, máme koník. Furt se nemáme vybrat. Kde jsem viděl? Už to mám trošku okoukaný, takže vím, co mám dělat. I když se něčím třeba nevím rady. Ne. Co to tam je? Radši nic, docela se toho bojím. Musíme být na obzoru. Na obzoru. OK. Není tak, doufám nic. Co to je za puzzle? To jsem neviděl. Aha, tak takhle. Tohle jsem viděl možná v detektivce, ale nevím. Něco mě napadlo. Tak. Nebo nebudu to radši dělat, aby se mi nic nebudlo. Neblikali? Ne, neblikali. Já už jsem se lekl. Cože? Aha. Tak to jsem se lekl. Radši nic. Ty vágo, zatím je to... Mám pilulky. To jsou léky? Asi. Dobré pilulky. Ty očička. Ty očička. Není tu nic. Očička. Očička, furt. Sami očička. Očička. Doufám, že nepůjde nic za mnou. To bych nebyl moc rád. Ok, je tu nějaká dlouhá chodba, což bylo už. OK, lidi. Tak doufám, že se vám ještě teď líbí video. Já nevím, jestli tady nebylo něco jako sík, ale bojím se. Radši si vytáhnu vitamíny. Tak jo, je to tu sík, ty vole. Pane bože, jdu na to dlouho. Jsme se neviděli, kamaráde, vat. Nebože. Tudy. Tak. Tady. Dáváme to. Pajda. Chytráčky. Ruka.
Čau ty malej šmejde, go! Já jsem se lekl. Kolikatý? You can run, but you can't seek. OK, takže se jmenuje Seek. Síček. Tak to bylo hodně těžký. Pro mě. Na mobilu. Nebyly? Kale. Co to? 36? 38. 37. Zatím nikde. Dobrý. Ty vago. Ne, mě se za chvilku vypotřebuje. Počkat. Tady? Tady furt něco je? Počkat. Go, zapalovač. Co to je? Co to je? Pane bože. I see you. Já tě vidím. Ty mě nevidíš. Ty máš malá místo, no prčic. 40. Co se děje? Baby Jack. Něco zkusím. What the fuck? Tak tam nejdu. Ty vole, já se bojím jít do skříňky. Pane bože, tak. Tak to bylo hodně. Je mi hodně. Svarta. Zatím jsem, už budu mít krucifix. Už budu mít krucifix. Ale kolika ty jsou? Já se bojím, že za těma 50. už nebudu moc. Já jsem se lekl. Každou chvíli by na mě vybafu. Hráš? Pane bože. Já jsem se lekl. Ale další zapalovač. Mám štěstí na zapal. Štěstí na zapalovač. Mám potichu. 520. Kudy? Počkej, tak kudy? Tudy ne? Kam mám jít? Ty vole, nevím, kam mám jít. Kudy mám jít? Jo, tam! Doufám, jo, bylo to tady. Já jsem se tak podělal, že jsi nevěděl, kam jdu. Co to je? To jsou moje životy. Au. Další. To bylo tato. Look at me. To je za tam těma. What the fuck? Tak to jsem se zase lekl. Cože? Kudy? Ne! Že já nemám najednou zapalovače. Doufám, že to... Au.
Co to je? Co to je? Co to je? Hele. Tak to je hezký. Tady jsem viděl, že se má klečet. No tak nemůžu vybrat ten šuplík. Já chci ten Nic. Tak. Už jenom 5 korun mi schází. Já se bojím, já radši budu klečet. Radši si to dám víc na hlas. Demogorgon! Demogorgon! Co mám dělat? Ne, tady byly ty knihy. Doufám, že to je tak dobře. Jsou tady knihy, ne? Tady je další. Se bojím. Půjdu sem. Holte. Ty vole, co to? Nemůžu. Ty vole, co to? Ty vole, figura. Ne, to je Demogorgon, žádná figura. Mám papírek, co mám dělat? Jo, ty knížky mám takhle, jo. Mám 60. 600 teda. Tak. Ty vole, co to? Já nechci tu figuru. Jo, podle mě. Mám čas. Ty vole, ne, dokonče. Jsem tady. Duchové, nechte mě být. Já přece nejsem. Mosiáš, legraci, ne! Ty vago, jak se ke mně dostal? 30 robux mám. Lidi, myslím si, že tohle by mohlo být pro dnešek všechno. Doufám, že se příště dostaneme přes tu figuru. A zatím naschle.